Teď ne, teď Kurva, nemůžu. není tě vidět. Teď nemůžu, jindy. Teď můžeš. Vůbec nic netoč. Dělej, už to natáčím. Nemůžeš. Šup. Na to nemáš autorský práva. Dělej. A co bys chtěl slyšet, holomku jeden? Jedu kachličku, jo? Bych chtěl každý dneska. Ho mi svítí do ksičku a já potom nemůžu mluvit, ale. Já se neposeru. No, já už jsem byl dneska. Kdo to tam už jste zjistili, kdo to tam to? S koloníkem, ne? S koloníkem jsem byl na záchodě, on mi držel kliku a větral. Chudák zezelenal z toho úplně. Koloník. No co chceš ještě slyšet, ty? Jo, tě maňas. Já jsem si pořídil takovýhle ten chytrý telefon, abych si nemusel nic pamatovat. Je jo. Už to vypni.